krásného sekundí. Je 26. června 2014, 15.15 a my se loučíme z naší školy. Nechodili jsme se tak úplně rádi, ale budou nám chybět momenty, kdy jsme se bezstarostně proháněli po hudbách a hráli na svůj. Budu nám chybět dny, kdy nám téměř dny, který jsme přijde obzal do velmíček, se kterým jsme hráli ve třídě fotbal. Nikdy nezapomeneme na hádky mezi námi, které jsme nakonec vždy ustáli. Vidět kamarádi, kteří nám ukázali vždycky podpořit. Nezapomeneme nikdy na nejlepší zážitky z šťastného výcviku. Nezapomeneme nikdy na společné pušky, které naši učitelé nakonec všechny ustáli. Nezapomeneme na některé výmluvy, které jsme nenapsali domácí úkol nebo se nestihli naučit. Nezapomenutelné pro náš povodnit s panem ředitelem Potákem. Nezapomenutelné budou i hlášky paní učitelky Bárkové. Zatmelou ten pro nás bude černý humor pana učitele Hulíka, když jsme nechtěli chápat. Zapomenáme na vysvící hodinu dělosti s panem ředitelem Novotným, zvláště na přespolní běh ten jsem byl. Nikdy nezapomeneme na výlety po okolí, které čím jsme byli starší, díky naší lenivosti stále zkracovali. Nezapomeneme na žádné od našich učitelů, co ti se s námi vedě na trávu. Nikdy nezapomeneme na naše dárky, které vždycky naše. Setři si slzy, usměj se oplakanýma očima, každého dne se něco počíná, něco překrásného se počíná.